Minecraft NPC mě našlo v reálném světě. Příběh o Kubovi z vesnice. Vstup do hry začal obyčejně. Nový světy Minecraftu, klasická louka a řeka. Nacházel jsem se kousek od vesnice. Ta se ale lišila od ostatních. Přímo u prvního domu stál podivný vesničan, jehož postava vyzařovala tajemství a záhadu, přitahující všechny kolem jak magnet. Malý kluk s dětským skinem. Navedl mě na jméno nad jeho hlavou. Kuba. V tu chvíli mi to přišlo jako mod, jako když se do hry dostane něco z míst, kde se realita a fantazie prolínají. Chtěl jsem s ním promluvit, ale zíral pouze na mě. Dveře za mnou náhle praskly, stemnilo se, jako by slunce svítilo jinde. Kuba se začal objevovat všude, jeho postava se zhmotňovala z temnoty a unášela mě do bezedné propasti strachu. U postele, v chodbě, dokonce plaval ve vodě. Vždy říkal jedno, nebyl jsi pozván. Spanikařil jsem, jak mě naplnila hrůza, která mnou cloumala, jako by mi hrozilo, že znovu skolabuji pod jeho bezútěšným pohledem. Smazal jsem svůj svět. Když jsem spustil jiný, Kuba byl tam znovu. Místo vesnice jsem však viděl jen ceduly. Všichni odešli. Jen Kuba zůstal. Hledal jsem na internetu, co toto znamená. Narazil jsem na starý příspěvek z roku 2014. Stejný skin, stejné jméno. Komentář uvnitř byl mrazivý. Nedá se ho smazat. Je to kluk, co zůstal sám ve světě bez hráče. Od té doby ho vídám neustále, i když Minecraft nehraji. Hra se spouští sama a v menu se objeví nová možnost. Připojit se ke Kubovi. A co ty? Poslouchej mě dobře. Pokud si tuto zprávu slyšel až sem, dej odběr, protože jinak tě Kuba pozve sám.